Ve slovenské stanici Nové Mesto nad Váhom dne 21. února 2016 začala v režii Steam Story Agency pod taktovkou Alexandra Lloydla jízda speciálního nákladního fotovlaku pro platící domácí a zahraniční účastníky. Vlak v čele s parní lokomotivou překoná jednu z nejatraktivnějších tratí slovensko-českou hranici. Parostroj 555-3008, budeme jej nazývat důvěrně mazutkou, je jedním ze 7000 série německých válečných lokomotiv řady 52. Konkrétně tento vyrobila plzeňská Škoda v roce 1943 a na vytápění mazutem byl spolu s 299 dalšími rekonstruován v roce 1964. 8 let na to byl vyřazen, ovšem Fandové železnice při muzejním a dokumentačním centru v Bratislavě jej zachránili a před 5 lety mu vrátili život. Jízda je o to vzácnější, že se jedná o jednu z posledních jízd mazutky před její další nutnou opravou. Osm 60-kilometrová stavebně velmi náročná trať, kterou si na těchto záběrech projedeme, pochází teprve z přelomu 20. a 30. let minulého století a měla být součástí tzv. Středoslovenské transverzálky, která měla pojít Brno s Košicemi přes Handlovou, Zvolen a Červenou Skalu. Nejdelší vrcholový 2,4 km dlouhý tunel pod masivem Polany, pojmenovaný podle generála Milana Rastislava Štefánika, se budoval tempem 1,5 metru za den celkem 3 roky. Nasazeno bylo až 1400 zaměstnanců, stál 21 lidských životů. Tehdy jen do roku 1931 byl nejdelším v Československé republice. Stavba dráhy ve 2 úsecích mezi Veselím nad Moravou, Myjavou a Novým Mestem byla zadaná v roce 1923, respektive 1926. Provázely ji obrovské objemy zemních prací. Kilometrový javornický zářez má maximální hloubku 13 metrů. Pro 22 metrů vysoký násev u Poradia bylo třeba navést přes 200 000 kubíků zeminy. Skoro polovina délky dráhy je v obloucích, 5 ve stoupání, skoro 24 promile. Ve 20. letech minulého století šlo nákladem 287 miliony korun o největší státní investici. Dnes pro změnu se údajně jedná o nejztrátovější trať na slovenské železniční síti.
Oblaka skondenzované páry zabarvená splodinami stopného oleje zakryjí střechy na periferii městečka Stará Turá. Kousek nad stanicí Stará Turá, myšleno od Nového Města, se tyčí Papratský viadukt. Svými 254 metry je nejdelší na celé trati. Poznamenejme, že při ústupu německých vojsk v dubnu 1945 byly tento most i některé další těžce poškozeny a dráha byla na řadu měsíců vyřazena z provozu. Následují viadukty Lipovecký, Myjavský a Devánský. Jediným na českém území je viadukt s podobným názvem, tentokrát Lipovský. Lipovecký viadukt, kousek za výhybnou Paprat, je pro změnu svými 114 metry nejkratší. Má 3 pole a nachází se v oblouku. Stanice Poradie se nachází částečně v hlubokém zářezu. Traduje se, že původní slovenský místopisný název Poriadie dělal problémy vesměs českým pracovníkům pohybujícím se okolo stavby železnice a tak se ustálilo tvrdě znějící jméno Poradie.
Mijavský viadukt se klene rovněž v oblouku a pyšní se délkou 196 metrů. Dospěli jsme do stanice Mijava. Mijava byla jakýmsi stavebním předělem. Z Veselí do Lipova se začalo jezdit v červnu 1927. V prosinci 1928 se rozjeli vlaky na úseku Lipov-Mijava, v posledním úseku do Nového Mesta 1. září 1929. Ještě se uvažovalo o výstavbě odbočky právě z Mijavy do Brezové pod Bradlom, čímž by došlo k propojení s tratí Kúty-Trnava, ale z toho nakonec sešlo. Následovat bude pohled na poslední slovenský viadukt, Devánský, dlouhý 209 metrů. Nejdřív si ale ještě prohlédněme zmenšeninu Štefánikovy mohyly z Bradla, nacházející se před výpravní budovou. To byl Devánský viadukt v podmračené parní verzi. Vrbovce jsou od rozdělení Československé federativní republiky 1. ledna 1993 přechodovou pohraniční stanicí, podobně jako tomu bylo v letech slovenského štátu. Nádraží neslo rok jméno Javorník. Leží na výběžku slovenského území, doslova mimo civilizaci. Léta táhnoucí se problém s rozhraničením v této lokalitě a kauzu mezistátního handrkování se o osadu u Sobotů už dneska málo kdo vzpomene. Tak aspoň na chvíli nechme zakletou stanici oživnout příjezdem mezinárodního nákladního spoje. Celní a pasové formality pro dnešek odpadají. A mazutová Němka pokračuje v jízdě na českém území.
Boží muka s plastovým plašičem ptactva pod velkou nadveličkou symbolizují dnešní paradoxy čarokrásné členité krajiny hřebene Bílých Karpat, která před 90 lety dala tolik zabrat stavitelům. Zastávka, dříve i nákladiště s poetickým jménem Blatnice pod svatým Antonímkem, je poslední před Veselým nad Moravou. Z grafita s folklorními motivy jsou typická právě pro tento cíp Moravy. I architektura výpravních budov čerpá z lidových kořenů a přenesla se i na další místa, kde se na konci 20. let stavěly nádražní budovy. Ve Veselí nad Moravou se lokomotiva v tamním depu otočí tak, aby jízda další den ve většině trati mohla proběhnout komínem napřed. Veselská topírna kdysi mazutky také provozovala, a to v počtu více než 20 kusů. Budiž tato akce určená převážně pro zahraniční objednatele, připomínkou jejich nasazení v dobách, kdy tu ještě panovala silná přeshraniční nákladní doprava. No ale je to také dobré, keď niekto vidí, že dojde para, zase to je iné, ja keď upovedte celý deň. Další krátká noční zastávka je ve stanici Vlkoš. I nad Slovácko se postupně snesla tma. Tady v Kyjově si parní lokomotiva výtopny Bratislava krátce zaposunuje a my si můžeme prohlédnout zdejší dosud funkční mechanická návěstidla.
Odbočka do Mutěnic je už řadu let minulostí a tak osiřelo i hlavní stavědlo. Výhybky se staví z archaického stanoviště, které se krčí ve stínu poschodového stavědla. V Kyjově bylo péčí pana Rubína pro fotofajnšmekry zajištěno speciální synchronizované nasvícení vlaku. Soupravu čeká ještě jízda do Nemotic a ráno cesta zpátky na Slovensko.